Zajímavé téma se nám tu rozprostírá tento první už trošku podzimní měsíc. A tím je hojení a rozvoj. A to hlavně tam, kde něco bylo přece jenom přes léto zanedbáno, nebo i za delší čas. A hlavně mi to jde do tématu a do oblastí vztahu k sobě a k druhým lidem. Představme si tu energii podobně, jako když chladné zářijové dny, rosa, mlha a déšť tak nějak zahojí vyprahlou zem po celém létě. A naopak, kde už ta semínka byla, něco tam rostlo, tam dojde díky těm mlhám a rose ještě k většímu rozvoji. Tím, co bude hlavně padat na správná místa, zacelí a podpoří, ale nebude něco zcela nového, ale něco důvěrně známého z minulosti. Možná i něco, na co jsme zapomněli. Mám pocit, že se to bude týkat tedy vztahu a něčeho, co už bylo, ale bylo nedokonáno. Není všechno jen tak růžové. Září také sem tam něco odsoudí k zániku, ráznou rukou. A s pětkou poháru to bude všechno, co nám nějak bere energii, co nás tahá v tuhle chvíli za rukáv a zbytečně nám ukazuje, že něco bolí, ale my už víme, že to nebolí. Něco, kvůli čemu roníme zbytečně slzy. Ale vlastně i to je proces léčení, kdy budou konečně utnuty veškeré naše ztráty energie, ve kterých jsme se motali a citově v nich trpěli. Takže i tahle obtížná témata mohou být otevřena. Rozpomeneme se díky tomu na časy, kdy všechno bylo fajn, kdy jsme tu energii nestráceli, kdy jsme nebyli třeba vyprahlí a budeme ty časy chtít zpátky. Takže to může být rizikový čas pro všechny spory nametené pod koberec, pro vztahové problémy, různé nerovnováhy, ve kterých jeden bere a druhý dává, kde jsou jisté druhy manipulace, a to i v pracovních vztazích nebo v takových vztazích k lidem nebo situacím, které by vás měly živit, vyživovat. A to jak emocionálně, tak i materiálně. Tak tam všude, kde bude nějaký problém, tak je to pravděpodobně problém, který vyvstává z něčeho, co jsme dlouho přehlíželi. Zřetelně se nám v září ukáže, jak to tedy je a když to nebude sedět, tak to nelze omluvit nějakou dočasnou indispozicí těch dotyčných, ale je to syrové ukázání reality, se kterou bychom si měli poradit tak, aby se to nějak tedy zásadněji vyřešilo a vyrovnalo, aby tam už nedocházelo k tomu úniku energie. Možná budete muset nechat odejít z těch situací to nezdravé, možná se i zahledět do minulosti a vytáhnout z ní radost, která z toho nyní problémového odešla. A znovu ji vetkat do svého života. Právě taková něžná ruka, vzpomínky na radostné uvolnění se do bezstarostnosti, užívání si přítomnosti, nalezení řešení v něčem, co kdysi dávno tak skvěle fungovalo. Jen jsme to zapomněli. Tak to jsou právě ty malinké návody a ty mocné uzdravující emoce, které dokáží vnést ten déšť a vláhu do těch v tuhle chvíli třeba vyprahlých záležitostí. Někomu může září jen svým samovolným vývojem ukázat, že je čas osušit slzy a jít dál, něco nechat za sebou, ukončit nějaké životní etapy nebo styly přemýšlení a začít se radovat, uvolnit se. Buď vám něco dojde, anebo tu vzniká ten obyčejný psychologický efekt odcházejícího ročního období, kdy to období zůstává ve vzpomínkách a už se jim jen těžko budeme nějak zabývat. Už to nepůjde, protože to pryč a už i ten svět kolem nás, ten podzim počínající, prostě není léto. Už se do toho jen tak nevpravíme. A máme tu nový čistý list papíru. Září tvoří velký tlak na to, aby nám bylo dobře, aby to nepohodlné odešlo a vyřešilo se. Tomu pomáhá už začátek měsíce, ve kterém obecně přichází to pochopení, to rozjasnění, ten klid, ta nastolená témata, takže patrně už začátkem září budeme vědět, co budeme řešit asi celý měsíc.
Je to totiž bohatý čas na různé náhody a drobné informace, které se v průběhu měsíce ukáží jako klíčové nebo jako takové, se kterými budeme muset něco udělat. Zvláštní pozornost věnujte všemu, co je vám milé, co vás mile překvapí. Protože v průběhu září můžete zjistit, že cokoliv se na vás usmálo, to vlastně nebylo jen tak, i když to bylo zdánlivě nevinné nebo malinké. Ale bylo v tom nějaké důležité sdělení, jehož význam možná nabyde ještě většího významu v průběhu září. Něco vám to vyřešilo, něčemu to dalo základ. Vrátilo vám to duši do těla a pomohlo najít radost ze života. Tak zejména to poslední vám přeju ze všeho nejvíc a hlavně mějte krásné září.